Dnes vás vezmu sebou na Šumavu. Tak jdeme. Rozhodli jsme se jet na naši milovanou Šumavu, kde se velmi rádi často vracíme. Co by to byl ale výlet bez nějakého žrádla, že jo, Ondřej? Párek v rohlíku ala I love it! Tady už můžeme vidět nádhernou přírodu a krásy Šumavy. I Ejmince se moc líbila, ale spíš už drž hubou tím klackem. Vždy, co přijedeme na Šumavu, tak nás bolí hlava i plíce. Jelikož naše plíce jsou zvyklé na pražský smog a hnus ve vzduchu, tak se to aspoň trošku vyčistíme. Toto byla taková mini zastávka na skalách, kde jsem se malem zjebal dolů a už mě nikdo nikdy nemusel vytáhnout. Ale dobrá zpráva, pro někoho špatná, přežil jsem. Tady jsou takové mini ukázky mého vnitřního vnímání, kde se v přírodě velmi rád zastavuji a vypínám hlavu. Našli jsme taky tento boží lesní bar od We Love Šumava. 10 z 10. Vždy ve své hlavě najdu něco, čemu je potřeba věnovat chvíli pozornost a kde jinde, než v šumavském lese, mohu na sobě chvíli vnitřně pracovat. A být chvíli jen sám se sebou. Tady opět žranec papanec, ano, měla jsem prasící pátek a po bánci úplně KO, ale všichni spokojení. Tak zase příště. Čusík!